Prosím pěkně, příště bude 13. Máme tady pana doktora Neumayera, který by si také zasloužil pozornost, nepochybně. A my už jsme o něm mluvili a já myslím, že rozhodně patří k té špičce, kterou vám mohu... Vůbec myslím, že jsem vám přivedl maximálně ty nejlepší lidi, které jsou momentálně v našem oboru k dispozici. Takže si nemůžete vůbec stěžovat. Nic lepšího prostě pro vás už nejsem schopný udělat. A příště tedy bude pan doktor Neumayer, který momentálně vede školení především ředitelů škol a je to samozřejmě specialista na technologie a působí ve vedoucích funkcích v ústavech ministerstvem řízených a na ministerstvu působil a jako rozhodně se od něj máte možnost dozvědět spousty zajímavých věcí. Víte, já jsem si na začátku myslel, jak těch 11 přednášek 1,5 hodinových nezvládnu naplnit obsahem, jo? A dneska jsme na tom tak, že zcela jistě vím, že všechno, co chci udělat, nestihnu. Takže 20. vlastně bude spojený informální a neformální prostředí a ještě navíc, protože do toho zapadá samozřejmě internetová bezpečnost, především do informálního prostředí, tak tam chci zařadit tady ty dva hochy, kteří nám mají co říci z pohledu internetové bezpečnosti. Jeden z nich je ambasadorem Safer Internet a druhý dělal bakalářku, v který zpracovává tu problematiku z pohledu učitele už, takže to by pro nás určitě bylo velmi zajímavé. Tak, co stihneme, to stihneme. Začínám videem. Mimochodem, když už teda takhle mluvím na začátku, nejdřív jsem myslel pustit jenom to video. Toto video je svým způsobem taky zajímavé. To jsou dva takový rapeři z řad učitelů někde v Kalifornii, v San Francisku. A tam probíhají takový vlny opakovaný. Já už jsem vás na to upozorňoval a teď si myslím skoro, že to přijde i k nám v dohledné době. Probíhají takové vlny toho propouštění učitelů, protože jsou nahrazováni těmi hybridními a virtuálními školami do značné míry. Takže a oni tam mají celkem silné odbory, ale přesto jako k tomu dochází neustále zase znovu. A tyhle v podstatě jsou anonymní rapeři učitelé, kteří nejsou ochotní sdělit jaksi svou totožnost a stěžují si písní, jo? Což je poměrně zajímavé. Tak si ji pustíme na začátek. A dream last night, it was the middle of May, and all the teachers in the state took an illness day. Up and down the coast, administrators stressed, 'cause no one was around to proctor the test. The pencils were sharp, the bubble sheets sorted, the plan was hatched, all of us consorted to send a message to the policymakers. We teach human beings and not test takers. We teach leaders, thinkers, creative minds, those with hidden talents of many kinds. We teach citizens who take a moral stand, who speak their mind and lend a helping hand. In a beautiful world that we preach is worth saving, and we also teach the proper way of behaving. You want reform, then step into a class, but until you try, teacher, you can kiss my ass. 'Cause the kids we teach are so much more than a value assigned from a test score. And the same is true for the teachers too, so don't use it as a tool to sell our school. I've been slandered in the press and vilified, but not all learning can be quantified, broken down from a single test, a true reflection of a child's best. Jobs and the balance on entire fate, resting in the marks that our students make. High stakes for us, but so little for them, as they watch the clock and write notes to their friends. And you wonder why I rap with a mask on my face. My career is in ruins and my profession is disgraced, 'cause so much is lost when we're playing this game in pursuit of these magical, measurable gains. And instead of a child, all they see is money in the bank for proficiency. You want reform, then step into a class, but until you try, teacher, you can kiss my ass. 'Cause the kids we teach are so much more than a value assigned from a test score. And the same is true for
for the teachers too. So don't use it as a tool to bury our school. Hey yo, pass the mic, I got something to say. I'm getting tired of teaching test prep day after day. I was born to teach music, yeah, it's just what I do. But I spend an hour a day giving tests, taking clues. Since when do we call this nonsense education? This creative castration, intellectual prostration. It's a damn shame they got us playing this game. The youth getting robbed while adults pass the blame. As the stakes grow higher, the curriculum narrows. No time to teach physics, Frida Kahlo, or the Farrells. Just math and English and English and math. Don't hit that AYP, you gotta fear the wrath of misguided policies and media storms. What happened to education as a means to transform? If you really want reform, well, step into a class. But until you try teaching, you can kiss my ass. Cause the kids we teach are so much more than a value assigned from a test score. And the same is true for the teachers too. So don't use it as a tool to sell our school. Tell me soon, please tell me when this testing plague will come to an end. Because there's only one way our system can function through quality teachers and sustained instruction, with the help of parents and communities, as we fight savage inequalities. Yes, and maybe then you could value add. Remember the summer school we used to have, but they fall through the cracks and we go through the motions. And nobody talks about social promotion while they holding us hostage up in the state, demanding we comply with the federal mandate. Chasing that AYP like a unicorn, boycott the CST, and it's a media storm. You'll perform and step into a class, but until you try teaching, you can kiss my ass. Cause the kids we teach are so much more than a value assigned from a test score. And the same is true for the teachers too. So don't use it as a tool to bury our school. Vlastně chtěj iniciovat zájem veřejného mínění na tou věcí a dělají to celkem velmi zajímavým způsobem. To hlavní motto je, že vlastně chtějí učit ty děti něco jiného, než jenom dělat testy. Že jo? To bylo to podstatné, co tam sdělovali. No a my jsme byli v tom reálném prostředí. A skončili jsme, respektive lehce jenom připomenu. Vlastně jsme si minule definovali ty oblasti, kde to vzdělávání probíhá fyzicky a může být reálné, to je v tom prostředí školním přímo naplánované, ovšem může být ve skutečnosti i online dneska už, a to je potom také to formální vzdělávání. Tam se to někde prolíná e-learning prostě s tím neformálním. Neformální vzdělávání je přesně tam v tom okamžiku začíná, kde ta iniciativa je u toho, kdo se vzdělává a sám chce něco dělat. Ano, a to informální potom je to, které vzniká v tom okamžiku, prostě vzniká náhodně, bez původního plánu, bez nějakého záměru. Jo? To jsme si tady říkali a dělali jsme ty hry, jsme dělali a skončili jsme kdesi tadyhle u těch ukázek toho, jak vypadá. Ty hry byly jako dvou hlavních typů, ty, co jsou především určený ke vzdělávání, jo, to byly ty serious games, ty jako výukové hry, a pak byly samozřejmě to má ještě daleko složitější členění, my jsme to tady vzali opravdu z rychlíku. A byly ty hry jakoby určené původně k zábavě, které se taky dají určitým způsobem používat ve výuce, že jo. A končili jsme tady těma ukázkama těch jakoby výukových her a mluvili jsme o tom systému už, který je jako založený na jakýmsi hraní, ale ve skutečnosti tam probíhá poměrně dost tradiční výuka v jednotlivých jakoby tématech a je to nějak pospojovaný nějakým prostředím, který připomíná hru, že jo. To je asi taková ta budoucnost těch online virtuálních škol. Ale pořád si musíme uvědomit, že ta pravá výuka vypadá trošku jináč. Já vám ukážu ještě podle mě tu nejfantastičtější ukázku, kterou vůbec mám. Tima Rylance, to je Angličan, který je velmi těžce handicapovaný, pohybuje se opravdu naprosto hrozně obtížně, to na té ukázce neuvidíte,
A je to jeden z nejlepších učitelů, který znám. A je to učitel, který se zabývá primárně využíváním technologií. Jo? Tak já vám ukážu, jak on to dělá. To je Myst Exil. To je vlastně hra počítačová, která je původně určená k zábavě. Jo? Mystery Games, prostě takový prostředí, kde se prostě plní jakýsi úkol. A on to používá, jak už vidíte na té ukázce, používá to jako jeden počítač ve třídě. Všechny děti, jakoby on přes něj se dostávají k té hře a on na tom učí, prosím vás, pěkně angličtinu. On je učí místo jakoby normálně učitel jazyka, třeba postupuje tak, že ty děti prostě nutí číst, to je dobře, to je v pořádku. Jo? A teď si něco představujou při tom čtení a teď se prostě pokouší to pak vyjádřit. A on velmi jednoduše k tomu samým účelům používá tu hru. Já vám to ukážu, pak můžeme ještě, když tak případně si k tomu něco říct. I hope that the way that I use the ICT is invisible. I try to get children to use whatever program they're doing in a way that the technology is not as important as the way they use it. Every child is encouraged to produce a full multimedia presentation about their own obsession. I think one of the successful aspects of my work has been to encourage the children's independence in their use of ICT across all the subjects. Should we go forward? Yes! I'm sorry, folks. It's break time. Oh. Well done. Jo, ten závěr, ten je naprosto fantastický a já mu to věřím, doslova mu to věřím, že to takhle u něj vypadá ve třídě. Takže co? Má jeden počítač, děti jsou s ním duševně a on je ještě na jiných ukázkách, najděte si to, je to všechno na internetu. Jo, prostě je vede k tomu, aby to, co se děje jakoby v té hře, tak oni vyjadřovali svýma slovama, popisovali ten děj prostě pomocí slov, které v tom okamžiku vlastně rozšiřují jejich slovní zásobu. Jo? Učí je angličtinu tímto způsobem. A tím se samozřejmě dostane k těm dětem, že jo? Jako povinná četba to není, přiznejme si to. Jo? Tak, tady končím s hrama. A co tam máme dál? Máme tady, vzpomínáte, tam bylo to jsem ještě měl ukázat, takový, tam mám ty své množiny. A tam mám prostě takový témata, který vám chci z té reální, formální výuky ukázat, jak to může vypadat. Ano, takže hry bylo jedno takové téma, druhé to téma, které se ve formální výuce může objevovat. Je webquest, to je takový pojem, který si vysvětlíme. A v podstatě si po tím můžete představovat speciální typ důmu. Jo? Dům je digitální učební materiál, to může být lecos. Jo? A tohle to už je úkol, který dostávají žáci, učitel jim to jakoby vymyslí, předá a na tom prvopočátku z toho názvu vyplývá, WebQuest je vlastně úkol, který se dělá v té výuce a využívají se k tomu zdroje internetu, že jo? Jo, proto WebQuest. A ono to má strukturu, která je jakoby doporučená, nikoli povinně. Takže když učitel připravuje takový webquest, tak by se měl držet prostě této struktury a začít tím, že jenom uvede do problému. Jo? Pak popíše ten úkol. Pak popíše postup, jakým ten úkol budou dělat. A to, co je tady, to co dělá webquest s webquestem, je to, že on prostě musí už doporučit zdroje, které mají žáci pro to proplnění toho úkolu někde na internetu najít. Jo? Není to, běžte na Google a tam si najděte, co chcete, protože tam by se ztratili. Že jo? Takže v tomto případě jsou už doporučený zdroje, nikoli zase povinně, oni si můžou najít něco dalšího, ale jsou zde zdroje, jaksi informací, které jsou doporučené k řešení toho úkolu. Jo, a tohle, co je tady dál to hodnocení, to je taky poměrně pro nás zatím nezvyklé.
Dopředu se jim říká, jakým způsobem bude jejich výsledek hodnocen. Jo, tam se udělá prostě tabulka, rubrics, prostě kategorie toho hodnocení se nějak popíšou a oni potom jsou vlastně už při tom dělání toho úkolu jsou jaksi tím informováni o tom, jak to dopadne, když to zvládnou na dané úrovni. Jo? Závěr samozřejmě by mě měl posunout k dalšímu zkoumání té věci. Ono nemá smysl o tom moc takhle teoreticky mluvit. Metodické pokyny potom jsou poznámky, které si ty učitelé předávají mezi sebou, protože ten prvopočáteční myšlenka byla, že ty webquesty, když jeden učitel udělá, tak druhý je může použít. To je stejný jako u Doomu. Jo? Můžete to vzít a použít to, upravit to, najít si svoje vlastní odkazy, které jsou vhodné k řešení toho úkolu, protože ty stejně musíte vždycky aktualizovat před každým jako během. Jo, když to používáte, tak většinou odkazy na internetu, tady jsme o tom mluvili už tisíckrát, jsou okamžitý. Druhý den tam nemusí být vůbec. A nebo můžou být nevhodný. Čili velmi jednoduše popíšu dva webquesty, z nich jeden, ten napravo je vzorový a ten nalevo je v podstatě téměř nepoužitelný, nebo není to úkol, který by byl hodnej názvu webquest. Ano? Ten vlevo říká, klikni na tomto odkazu a do svého pracovního listu, který si někde předtím vytiskneš, si napíšeš definici vodního cyklu. Je to v podstatě jakoby, jako téměř, jako kdybyste prostě nechali ty žáky udělat referát na téma tím, že mají možnost to prostě skopírovat z Wikipedie. Jo? To je taky takový hodně typický pro počáteční stádia využití technologií, řekl bych, ve výuce. A to je zcela nedostatečné. Jo, neděje se vlastně nic výukového v tom okamžiku. Jenom se to skopíruje. Ten druhý, to zkoumání Číny, to je úplně jiná záležitost. Typický webquest se dělá v týmu, jako týmová práce. A tady máte 6 rolí, které začíná to takovou jako motivací. Stali jste se členy týmu vládního, který má za úkol vypracovat akční plán, jak se má náš stát chovat k Číně, ve vztahu k Číně, jo, doporučení. A tam je 6 rolí, politik, nějaký jako aktivista životního prostředí, jo, a obchodník a lidský práva, zkoumající člověk. Prostě ti všichni zkoumají tu problematiku ze svého úhlu pohledu a pak se musí sejít a společně vypracovat to doporučení, které by mělo zohledňovat všechny tyto tematické celky. Že jo? Jasně, že úroveň těchto žáků už musí být poněkud vyšší. Ale důležité na tom je to si uvědomit, že tohle to posouvá takovýto typ úkolu posouvá, jak si ty žáky někam vejš ve schopnostech, zatímco ta první nějak zvlášť moc. Že jo. Takže tam na tom prvním snímku jste viděli odkaz na jakýsi nástroj, který ještě máme pořád tady u nás na katedře webquest.cz. A tam je archiv asi 300 webquestů, ty můžete volně v případě potřeby používat. A šlo mi hlavně o to, abychom si uvědomili, že toto je specifický zadání, který už počítá s tím využitím internetu a s těmi zdroji internetovými. A přecházím na internetové projekty, což je velmi široký pojem. A zůstaneme u něj nějakou chvíli, protože do slova projekt se samozřejmě vejde lecos. Tak si to pak zkusíme nakonec nějak shrnout. Začnu tím, že se podíváme na ukázky.
A to, co vidíte tady, je schémátko, které jsem dělal asi před 10 lety a je dodnes online v publikaci, která se jmenuje Role internetu ve vzdělávání. Já to tady vlastně někde mám připravený, tady to mám připravený. Tam je aktivní odkaz v té prezentaci na tohle. A je to podle Judy Harris. Judy Harris možná ještě uslyšíte, to je texaská výzkumnice, která se pokouší přistupovat k zavádění technologií hodně vědecky, systematicky. A tohle je ten přístup. Jako, když mám nějaký problém, tak se ho pokouším nejdřív kategorizovat a nějak systematicky popisovat. Že jo. Takže ona udělala tadyhle tu taxonomii projektu, které se můžeme trošku držet, aby jsme se podívali, co všechno je možné. Ano, musíme si uvědomit, že po 10 letech je to spíš historická záležitost. Ty typy projektů, všechno se trošku vyvíjí, ale zase mnoho z nich je pořád velmi nosných. Jo? Dopisování, to bylo na počátku, když si vzpomenete, jak začínal internet, tak jsme měli na samém počátku, jsme měli internet pevnou linkou jenom na vysokých školách a základní a střední školy se připojovaly pomocí modemu. Jo? A už v té době začínali učitelé vymýšlet, jak by mohli spolupracovat. A šlo to jenom mailem a textově. Jo? Takže třeba organizovali takové věci, jako že třída jedna s druhou si dopisovali a všechno to organizoval učitel. Napsali si na počítači prostě dopisy a všechny posílal ten učitel najednou. Jo? To jsou takové úplné počátky. Prosté dopisování mezi třídama pomocí mailu a dalo se to zorganizovat i v takové situaci, kdy ta škola nebyla ještě. Dokonce jeden můj dobrý známý z Holandska, šéf European Schools Project, což byla organizace, která se pokoušela tomu pomáhat, ten tomu říkal AdidasNet. Jo, to mně přijde jako hodně vtipný. Že totiž ten učitel sebral ty maily a běžel s nima na nejbližší vysokou školu pomocí Adidasek, jo, doběh tam a tam je teprve odeslal, protože ve škole neměli ani ten modem na svém počátku. Jo. To byly začátky. No a pak začali organizovat různou společnou výuku, jakože začali nejenom si dopisovat, ale začali už nějaké výukové téma společně jakoby sdílet. Jo? Virtuální návštěva je takový ten případ, který dodnes je nosnej, když známá osobnost přijde online za žákama do školy. Jo? To dneska samozřejmě typicky je videokonference nebo nějaký prostě videochat, jo, a zorganizuje se to a samozřejmě motivaci těch žáků se ho na něco zeptat. To může být i politik, že jo. Ty to dělají poměrně rádi. Jo, vzpomínám na Fidela, ten tím byl pověstný, když dělal toho komisaře pro vzdělávání, tak každou chvíli taková věc byla organizovaná, že děti prostě mohli se ho přímo online zeptat a on jim odpovídal. To jsou takovéto případy. Nosné je samozřejmě umělec, sportovec, to všechno se může nějakým způsobem zužitkovat. Zdálný jace. Já už vám ukážu, tady mám vždycky pod tím mám jakési ukázečky. Tady mám třeba, tohle je taky už klasika, Electronic Emissary, americký projekt. Ale takový projekty jsem zažil už i v Evropě. Je to, teď se budu obracet směrem na praxi, tamhle, protože to je přesně ten typ projektu, který souvisí. To je projekt, který organizuje zapojení lidí z praxe do školní výuky tím způsobem, že třeba zrovna tenhle vytváří databázi odborníků, kteří jsou ochotní v případě potřeby, když ve škole vznikne při výuce problém, který neumí učitel vyřešit, tak on je ochotný pomáhat. Jo? Když si vzpomenete celá ta filozofie zapojení technologií do výukového procesu je právě o tom.
že už není ten učitel tím jediným zdrojem informací, že to je typická hláška, kterou můžete slyšet, že už jako provází ty děti na cestě za poznáním, jo? Tak potom samozřejmě oni musí dostat tu šanci to poznání prostě získávat odkudkoliv. A v úzce definované oblasti může žák velmi rychle získat přehled o určitý nepříliš široce definované věci, může mít velmi rychle víc znalostí než učitel, že jo. A pak začne mít otázky, které ten učitel není schopný odpovědět. Proč ne? Učitel samozřejmě v té situaci ho nebude srážet a říkat mu, že to nemá dělat takové věci, ale musí se nějak zachovat, že jo. Tak to je typický příklad. Pokusí se mu najít někoho, kdo je schopný na takovou otázku odpovědět. Pak tady mám vtělení v té kategorii mezilidských vztahů, což je velmi hezká věc. A teď zrovna tohle bude ukázka pro takový spíš první stupeň. Jo? Typický projekt tohoto typu je vtělení jakoby do role vyslance. A Fred Stanley je typicky, dokonce jsem viděl už v českých školách, že ten projekt běží, ale to nemusí být, já mu říkám, plochý standard. Fred Stanley je zase americká záležitost, hodně typická, protože to je jakási kniha o tom Fred Stanley a ten na něj spadla skříň a on se splacatil a teď jako placatej prostě velmi snadno cestuje ze státu do státu a oni to používají jako poznávání Spojených států různých, jo, v Americe. Ovšem jinde ve světě se to dělá třeba pomocí plyšovýho medvídka. Ano, pošlou si, ty třída se zapojí do takového projektu a posílají si plyšového medvídka s někým a to je vyslanec, to je to vtělení. A oni ho tam mají jako vyslance v té vzdálené třídě a teď mají za úkol informovat majitele toho vyslance průběžně o tom, co ten medvídek dělá. Jo? Čiže oni se jakoby, není to přímá spolupráce, oni se jakoby vžijou do toho, že on je tím, kdo posílá ty informace, že jo. A oni fotějí, filmujou, píšou, berou ho domů, popisujou, co dělal, jo. Představujete si to. Samozřejmě to má ten půvab v tom okamžiku, kdy bezprostředně se ty jaksi majitelé toho medvídka případně dozvědí okamžitě, co se tam děje, že jo, na to je třeba internet. Ale ta myšlenka je někde jinde. Výměna informací, podívejte, triviální záležitost. Ani jazyk není potřeba, prostě se představějí pomocí nakreslený vizitky. Jo? Velmi, velmi snadno, tady na té ukázce. Nebo tohle, to je ještě lepší. A skoro si myslím, že jsme zase na prvním stupni. Představte si velmi prostý projekt, který zase nevyžaduje žádný jazykový znalosti. Prostě si musíte najít partnera někde jako nejlépe na jižní polokouli pro nás. Jo? A neděláte nic jiného, než že fotíte z okna. Každý týden si posíláte fotku toho, co vidíte z okna. Samozřejmě je dobré, když je tam příroda, nesmí tam být barák, že jo. Pak to začne být zajímavé, když začnete vidět, jako na jaře nám tady prostě všechno kvete, oni mají podzim. A nemusíte jako učitel dělat nic, jenom počkat. Jo? Přijde okamžik, kdy prostě dojde na to, že bude třeba to vysvětlit, že jo. Jo? Co tady máme? Tvorba databáze pro odvážnější, nebo to, koho byste si zvolili za partnera. Zvolíte si seznam jakéhosi základního zboží, nejlépe potravin a takového to, co oni běžně používají a znají ty ceny a začnete prostě sbírat informace od partnerů. Sami žáci jdou a zjistějí prostě ceny toho zboží v nějakých běžných obchodech. A vytváří databázy. Tu databázi, všímáte si, na tom se už učí pracovat s nějakýma tabulkama, jo? A dostávají od partnerů ty čísla a mají to třeba v jiný měně, tak to převádějí, na tom se dá učit spousty věcí. A co je na výsledku?
Na výsledku vlastně vzniká cosi jako přehled životní úrovně v té které zemi, že jo. Když se tam přidá třeba průměrná mzda nebo něco takového, s tím se dá dělat spousty jako věcí s takovým typem projektu. Elektronické publikování, to dneska je úplně jinde, než bylo před 10 lety. To tady vůbec nebudu vytahovat, to je naprostá samozřejmost a běžná věc. Tenkrát něco opublikovat byl problém. Vzpomínáte, jak jsme říkali, web 1.0, to byl ještě typický web 1.0, bylo třeba umět HTML tenkrát, že jo. Virtuální výpravy. Já se trošku už boju s časem, tak budu... Měl bych spěchat, ale tohle to třeba první projekt tohoto typu byl tadyhle ten Roger. Jo, Roger, teď už ani nevím, jak se jmenoval dál, je to tady Williams, byl americký pilot, který se rozhodl, když jako šel do důchodu, byl ještě poměrně při síle, což se nakonec ukázalo skutečně, že je, tak začal jezdit po školách po celém světě. A přes internet vyvolával diskuzi v té navštívené škole, děti prostě diskutovali o něčem a teď on zatahoval přes internet do té diskuze jaksi celý svět, by se dalo říct. To bylo docela záslužné a byl to první projekt tohoto druhu. Takže on vlastně podnikal takovou virtuální výpravu, na kterou zval ty zájemce, aby jakoby jeli s ním a zúčastnili se toho, že jo. Dneska takové věci dělají vědci, nebo dokonce cestovatelé to dělají zcela záměrně s tím, že budou jaksi do toho zatahovat žáky ze škol. Takové věci se docela často dělají. A jenom k tomu Rogerovi, jo, ten po několika letech, co jezdil po všech kontinentech, tak nakonec někde v Rusku si našel nějakou mladou paní a odstěhoval se s ní na ranč, kde si v Americe a od té doby docestoval. Takže máme takový hezký příklad toho, k čemu to může vést. A co tady máme dál? Analýza dat. K tomu se ještě vrátím potom ve videoukázce. A nebo vůbec se k tomu vrátím až ty videoukázce. To je typický projekt, který se jmenuje Eratosthenes Experiment, třeba to, co mám na tyhle obrazovčičce. Dělá se to pravidelně každý rok několikrát a já vám to popíšu až u té ukázky, tam je totiž hezky vidět, v čem to spočívá. Jo. Ono, těch analýza dat se dá dělat jako na mnoha různých způsobů. Tadyhle, hledání informací. Z tohohle jsem udělal webquest taky. Den, kdy jsem se narodil. Typický zpracovávání internetových zdrojů. Žák dostane za úkol najít, co se stalo na zemi ten den, kdy se narodil. Což je pro něj motivace, že jo? Jo, k tomu, aby hledal. A má to nějakým způsobem zase zpracovat všechno to, co najde. Že jo? Velmi hezký nápad. Partnerská zpětná vazba. Parádní věci. Třeba tohle, tady je docela dost jazykářů. Tohle se vám bude líbit. Monster Project je typická ukázka toho, jak se dá hezky dneska využít internet k realizaci jakési společné aktivity ve dvojicích. Ano? Musíte to zorganizovat tak, že máte dvojice a v té dvojici jako samozřejmě ten partner se musí ten jazyk učit taky jako cizí, jinak to přestává mít půvab, když je to jaksi jeho mateřština. A namalují příšerku. Příšerku popíšou slovy v tom cizím jazyce, že jo. Ty slova pošlou partnerovi. Partner je čte, musí si je nastudovat a namaluje podle toho, co si představuje. Jo? A ve finále se ty obrázky prostě dají vedle sebe a zase motivace je prostě zaručená. Jo? Nebo hodně oblíbený projekt tadyhle v Evropě, tohle do dneška pořád dokola se to organizuje, má to dokonce vlastní jakoby organizační portál, kde se dá
najít partner pro the image of the other. Je to asi v 6 jazycích dneska už, nejenom v angličtině, že jo. Jo, a je to taky ve dvojicích. Ale je to zorganizovaná výměna jaksi dopisů, který ovšem jsou každý ten dopis, jejich 10 jsou na určitý téma, a to je už k tomu dokonalý, jsou materiály. Jo, to vychází ještě z té doby, kdy, jak jsem popisoval na začátku, kdy se to dopisování dělalo na koleně a s Adidas netem, a dneska taky nepotřebujete nic než text na to, ale dá se na tom hezky ten jazyk učit, protože ty dopisy jsou reální. Ty jsou jenom podpořený tou metodikou. A proto je to the image of the other, obraz toho druhého, že ve výsledku se musí dojít až ke zpětné vazbě, a to celé, vlastně ty projekty jsou o tom úplně všechny, dostat nějakou zpětnou vazbu, že ten partner prostě někde něco jakoby udělal s tím, co jsem mu poslal. Jo, tady v tom posledním 10. dopise on vrací zpátky a píše mu, co všechno se o něm z těch prvních 9 dopisů dozvěděl. Jo, to je tam velmi, velmi důležitý nosní prvek jako této aktivity. Paralelní řešení problému, postupná tvorba, online setkání, což je videokonference, simulace, to může být třeba, já nevím, virtuální OSN a takové věci. Jo. Sociálně motivované aktivity, k těm se ještě vrátím, to má dneska trošku takovou dost novou podobu a mám tam i nějakou ukázku. Já se teď vrátím do té prezentace a zkusím něco daleko víc ze současnosti, než bylo toto. Ano? Ovšem ty typy projektů, ty jsou pořád docela nosné. Zkusíme si představit třeba něco daleko víc ze současnosti konkrétnějšího. Ve většině případů je to napasováno na nějaký článek, třeba na Zpomocníkovi, tohle zrovna vidíte přímo, jak ten článek vypadá. O e-inkluzi v praxi. Dneska už to začíná být pro nás docela představitelné, už jsme to vlastně zažili i tady, že se do vlastního dění, které se děje ve třídě, může zapojit někdo zvenku. Jo? Zrovna tak tady třeba zrovna tohle případ, kdy holčička prostě byla dost vážně nemocná, ta Celesta, a byla doma s leukémií a do školy nechodila. A oni, to bylo v době, zase to není tak dlouho, ale neměla doma počítač. Škola šla až tak daleko, že jí ten počítač koupili, připojili ji do internetu, nainstalovali jí software, nejspíš Skype, a spojili se s ní a ona byla v podstatě virtuálně neustále s nima. Jo? Jistě, že to v té situaci docela tomu rozumíme, proč šli až takhle daleko, ale to je nějaká pátá třída, čtvrtá dokonce třída, jo, to byla tenkrát. A ty děti zcela jakoby sami od sebe se rozhodli, že nejenom, že se s ní spojí, ale že celou tu situaci budou zaznamenávat. Dělali to z vlastní iniciativy. Jo? A tady to začíná dostávat ještě další stupeň, který jako pro nás není úplně běžný. Prostě mělo to šťastný konec, naštěstí, a dopadlo to tak, že ta se uzdravila, vrátila se do školy, jo? A oni o tom, to, co sebrali, ty materiály, většinou natočený na video, tak z toho vytvořili film, který prostě potom se stal velmi, velmi slavným, že jo. To je jenom takovou nepatrnou ukázečku. We thought we would show how we start a typical afternoon in a fifth-grade classroom. Hi, Celeste, how you doing? All right, okay, everybody, let's get to work. Jo, tady zrovna blbli, všichni si hráli na to, že usnuli, a ona taky, tak měli kolem toho ještě docela i zábavu. Tady mám blogy. Blogy reální, zase mám dvě, to je zajímavý.
zrovna tohle mi přijde hodně typické. K blogování mají děvčata dost často daleko vřelejší vztah než chlapci. Jo? Není to úplně neobvyklé. To, že tady mám dvě dívky, jedna 9letá, druhá 11letá, není úplná náhoda. Jo? Ta první, ta nahoře, ta Laura, to už je, to byl nějaký 2008 rok asi přibližně, a měla takový nápad na počest dědy, který umřel, začala dělat takový blog a dělala ho jako dobročinnost od počátku. Jo? 25 dní na měnění světa. Vždycky 25 dní v každém měsíci vybírala peníze na nějaký účel. Okay? V těch zbývajících dnech se prostě sbíraly hlasy pro to, na co se bude vybírat. Jo? Takže to bylo docela zajímavé a hlavně měla na tom blogu obrovskou návštěvnost na svou dobu a vybrala poměrně hodně peněz. Jo, ten druhý příběh o té Martě, ten je úplně čerstvý, to bylo v červnu, to začalo. Začalo to teda, myslím, někdy v dubnu tohoto roku, kdy to je Skotsko, Lochchip Heath, nebyl jsem tam nikdy. Ale je to malé městečko někde ve Skotsku a ona měla ten pocit, že jídlo ve školní jídelně za nic nestojí. To je poměrně jako nic tak zcela neobvyklého, že jo? To si umíme hezky představit. Ale ona šla o krok dál a rozhodla se, že bude tedy to nějak komentovat. A založila si blog jenom na to. Vytvořila si jakousi stupnici hodnocení toho jídla ve školní jídelně, jo? A každý den to vyfotila a napsala k tomu to hodnocení, včetně to nějak obodovala. Jo? Zajímavý nápad. Ale k čemu to vedlo, prosím vás? To je na tom velmi pozoruhodné. V škole se to moc nelíbilo, že jo? To si asi umíme představit. A mají tam něco jako školský úřad, který prostě ty školy řídí a ty to pořád sledovali. A když to došlo až tak daleko, že o tom začali psát v místních novinách, tak se rozhodli, že to nějak zatrhnou. A udělali to velmi, velmi elegantně, prostě zakázali fotografovat ve školní jídelně. Jako kdyby to bylo nějaký vojenský objekt nebo něco. Prostě zakázali fotografování ve školní jídelně všem. Jo? I jí. No a ona jako hned ten den přišla domů, že jo, a do blogu napsala, že teda asi končí, že jí to zakázali. No a teď oni v té Anglii mají ještě, aby jsme tomu líp rozuměli, oni mají historii toho, že se lidi zajímají o to, co děti jedí ve škole. Jo, tam má jakéhosi kuchaře, jméno jsem teď zapomněl, který se proslavil na BBC tím, že měl seriál o tom, jak se vaří ve školních jídelnách. A prostě ten člověk se tím prostě vysloveně vyprofiloval a je to kuchař profesionál, který prostě bojuje až na úrovni prostě vlády o to, aby se ve školách jedlo zdravěji. Jo? A tento člověk samozřejmě se hned toho chytil a začal do toho šťourat a jako ještě ten samý den, to bylo zase na BBC, že jo, a to byl pátek, ne, to byl čtvrtek, kdy to zakázali, a už pátek, jo, místní skotský ministr školství, tam mají vlastní, jakoby ministerstvo školství ve Skotsku, tedy volal na ten školský úřad, že to nejde, jo, a ještě v pátek jí to zase dovolili, takže od pondělka, a hrajte, několik milionů tweetů bylo jenom o tom, že tady Martě zakázali fotografovat ve školní jídelně. Jo? To se změnilo, samozřejmě. To se změnilo. Velmi významně. Mně se líbilo, když se na to podíváte na ten blog, jeden z těch prvních, jako je. A konečně už tatínek chápe, proč když přijdu domů, jsem hladová. Jo? Tak. Asi takhle. No a pak ji někdo vyčítal, samozřejmě logicky, že mají zbytečné starosti, co je dětí na světě
hladových a nemají zdaleka ani takové jídlo, jako mají oni tam, že jo, což je samozřejmě pravda. A ona na to okamžitě zareagovala a už na tom blogu máte, oni dneska jsou ty blogy provázané, teda ty webové služby, takže ona už tam má okýnko a v tom je prostě jako dobročinej příspěvek na Mary's Meals. Mary's Meals je nezisková organizace, která krmí děti v Africe, jo, britská. A během té aféry, když to prostě bylo tak děsně známý, tak vybrala přes 100 000 liber. Do konce června, jo. Takže to byl opravdu naprosto neuvěřitelný úspěch. Tak takhle může se školní aktivita prostě přerůst do celospolečenské aktivity a to je myslím na tomto příkladu krásně patrné a měli bychom se o něco takového snažit. I ten příklad pro to řízení školy může být docela poučný, že jo. Já tady budu mít celou řadu ukázek teď z e-twinningu. E-twinning jsme tady už na to narazili několikrát. Naposled vzpomínáte si, Petr Naske o tom mluvil a je to věc, kterou je třeba poměrně dost vyzvihnout. Tak se o tom aspoň pár slov teď řeknu. Možná bychom měli začít tím, že bychom si měli uvědomit, jak je zorganizovaná jaksi podpora vzdělávání na úrovni Evropské unie. Že jo? Máme Evropskou komisi, která má ředitelství pro vzdělávání a kulturu a na tomhle tom úřadě prostě jsou projekty nebo programy, bych spíš měl říct, které podporují vzdělávání. Vy všichni znáte, a to je taky v rámci, všechno je to v rámci dneska té kategorie, která se jmenuje Lifelong Learning Program, LLP. A tam je třeba Erasmus, že OK, vy dobře znáte, jako vysokoškoláci. Pak je tam pro základní a střední školy je pro nás nejdůležitější Comenius. A v rámci Comenia dneska funguje i e-twinning. Jo? E-twinning je vlastně organizovaná spolupráce škol, kde můžete velmi rychle, snadno, jednoduše, bez peněz začít něco dělat. Takže když půjdete, tady máte ty dva nejhlavnější jakoby portály, eTwinning.net je ten evropský a eTwinning.cz je český, kde jsou v češtině informace o tom, co se zrovna děje, jak se zapojit. A na tom eTwinning.net to je ten portál, na kterém se zaregistrujete a můžete začít něco dělat. Jo, začnete se tam spojovat s učiteli, kteří jsou tam, můžete si dávat nabídky na to, jakého typu aktivity společné byste se chtěli zúčastnit a prostě tam se to domlouvá. Vždycky je nejlepší samozřejmě se s někým domluvit z očí do očí, jako prezenčně, že jo, na to se organizují taky různý setkání, ale je možné to udělat i virtuálně online. A domluvíte aktivitu, v tom okamžiku se můžete, vždycky se vám otevře prostředí, který se jmenuje Twin Space, kde můžete celou řadu těch věcí přímo realizovat. Jo? Od vkládání souborů, kalendář, blog zřídit, který může být veřejně vidět. A chat přímo online tam se organizovat. Takže to všechno dneska tam je. A tady jsou odkazy na různý články o tom ještě doplňkový. Já tady mám pro začátek, protože to je hodně, hodně typicky pro nás je, že ty první projekty učitele organizují se Slovenskem. Jo? E-twinning je o tom, že ta partnerská škola je v cizině. Jo? Slovensko je cizina a rozumíme si bez problému, takže nejsnadnější, jak takovou věc udělat, je vždycky se Slovenskem.
Jo, tady mám tady příklad, to omšení a civice, tam se našli dva učitele, kteří se velmi dobře rozuměli a jejich projekty byly naprosto úžasné. Získali dokonce cenu nejvyšší na evropské úrovni za projekt, který se jmenoval Perníková chaloupka. To je ten vlevo nahoře, ten obrázek, jak byli někde v Bruselu a dostali cenu. Pekli v obou vesnicích perníčky, celá vesnice, to jsou vesnice. Jo? Všichni rodiče se do toho zapojili, to na tom bylo velmi cenné. A ty perníčky si vyměňovali a to byla jenom jedna z aktivit toho projektu. Byla jich celá řada. Tady máme druhý jejich projekt, dětská encyklopedie zvířat, kde popisovali příběhy konkrétních zvířat. Jo? A dělali z toho encyklopedii. No, jdu radši dál. Tady mám základní školu Třemošnice, velmi úspěšná v realizaci různých projektů. Oni mají tu výhodu, když se podíváte na jejich web, tak hned na první stránce vždycky uvidíte aktuální videosprávy. Mají video studio a střídají se tam ty děti, nedělají to vždycky pořád jedně a ty samý. Jo. Každý týden dělají zpravodajství. A používají to i v těch mezinárodních projektech. Jo? To je malý důkaz. Já jsem chtěl, aby tam na tom bylo vidět ta partnerská škola z Turecka na tom plátně, ale nemohl jsem se nějak dočkat. No to je jedno. Představit si to jistě umíte. Dneska už dělají i takové věci, že prostě organizují společnou výuku, tak jako jsme viděli tu Celes, která byla doma, tak tam mají prostě partnerskou školu, mají někde vzdálenou a se organizují hodinu tak, že ta hodina prostě je prostřednictvím té videokonference propojená a učí se vlastně společně. Jo? Přitom samozřejmě musí používat jazyk, že jo? Jak to bylo. To už je asi víc než ten slil, co jsme si tady o něm mluvili. Že jo? Tam je to jenom jako částečně. Takováhle hodina musí být celá v angličtině potom. To je celkem zřejmé. Gymnázium Česká Lípa. Velmi zkušený partner pro projekty. Tady mám ukázky ze dvou, ale dělají jich mnohem a mnohem víc. Vždycky je k tomu blog a tam jsou příspěvky, které popisují, co se v tom projektu děje. Tadyhle ten top ten. Tam například oni jsou poměrně dost muzikální, takže v obou těch dvou ukázkách, co tu mám, se jedná vlastně o jakousi produkci. Tak ten první, co vám ukážu, na tom vám ukážu, co je to Photostory. Jo? Tadyhle já vám to popíšu, než vám to ukážu. Jo, tak Photostory je příběh sestavený tedy v tomto případě z KZP, ale to jsou fotografie, že jo. To můžou být fotky. A u takového toho z fotek sestaveného Photostory to má ještě další rozměr a sice to když někde uvidíte, ono to umí zoomovat, čili ono se to zvětšuje, zmenšuje, to vytváří naprosto skvělý dynamický dojem. Někde tam možná ještě máme nějaký jiný Photostory, který je typičtější. Tohle je teda sestavený z těch kreseb, který vlastně jakoby vysvětlují obsah té písně.
Jo? A to je zrovna jako náplň třeba některé aktivity toho projektu. Tady třeba v tom Music Help Us Live, je to tak, že učili řeckého partnera virtuálně zpívat českou píseň. Jo, samozřejmě, že jim vysvětlili, o čem to je, poslali jim to v překladu anglickým, ale jak až daleko můžou dojít s tím, že jim to nahrajou, to mně přijde naprosto úžasný. Podívejte se, takhle to dopadlo, co ty Řekové nakonec dokázali. Nakonec samozřejmě přijeli na návštěvu osobně, to ovšem eTwinning neorganizuje, to si musí zorganizovat sami. Jo? No, tak česky neumí ani slovo, ale zpívat by jim šlo už, jo. Docela dobrý. Tak to je ta zpětná vazba potom, rozumíte? Každá taková aktivita by měla končit tím, že se něco vrací. Tak tohle je důkaz toho naprosto geniální, že se opravdu něco naučili, něco udělali, jo. Tadyhle mám jiný typ aktivity, který je velmi oblíbený, obzvlášť zase u těch menších. A sice čím dál tím oblíbenější je takový to animování, a to může být 2D nebo 3D, mám tam i 3D ukázku. V tomto projektu cílem bylo vyprávět pohádku národní těm partnerům. Jo, ti naši to pojali jako dramatizaci divadelního představení, prostě natočili video jako v divadle, což jako je, oni to divadlo dělali stejně, takže pro ně to nebyl tak velký problém. Ale co udělali tadyhle ti Rakušáci, to vám ukážu, a to myslím, že je věc, která by ty děti nutně musela natchnout. Na prvním stupni může takovéhle věci dělat. Samozřejmě technicky to musí ještě zvládnout učitel, že jo? Ale obsah, i ty kresby, i ten komentář, do všeho ty děti zapojíte. Že jo? S videem se dá samozřejmě dělat spousty věcí. Dneska to začíná být úplně běžné. Tadyhle jeden z prvních takových projektů, který mě přišel, že je naprosto úžasný, to byl taky eTwinning. Všechno je to eTwinning, co si teď ukazujeme. Jo? Tak to byli Švédové z IRMA, kteří si natáčeli na video dramatizovaný příběhy, které měly popisovat jejich dějiny a jejich současný život. Jo? Čili oni se vlastně poznávali tím, že si posílali jenom ty videa. Jo? A co udělali třeba tadyhle ty Švédové, to mě přišlo pro nás velmi zajímavé. To jsou, říkají tomu, rytíři z Allenbergu. Jo? A ty rytíři z Allenbergu, to je vlastně doslova, jsou to naši blaničtí rytíři, to je přesně to samé. Jako když švédská armáda prostě je poražená cizinci, tak najednou vyjedou z lesa ty rytíři a zachránějí a pak zase zmizejí. Že to nedělali s náma. Myslím, že by to bylo hodně překvapivé, kdyby se zjistilo, že vlastně máme úplně stejnou pověst. Jo? Trošku špatná kvalita videa. A pitched battle ensued. In a short time, the Swedish army was overrun, beaten, humiliated, and forced to surrender. What a disaster. All seemed lost. Just then, from nearby Mount Albert, there came a strange commotion.
A teď sledujte, pan učitel osobně na koni. No, jasně, že vám budou zase namítat jaksi různí odpůrci tohoto způsobu výuky, že vlastně se nic nenaučí, že jo. A myslej na ty osnovy. No, z těch se toho skutečně naučí velmi málo. Ale naučí se spousty jiných věcí. Jo, jo. Tak, 3D animace, tentokrát plastelína. A spíš si ukážem ten druhý, ten je ještě hezčí. Zachraňujou prales. A zvířátka. To je mateřská škola, prosím vás, tohle to, jo. A dostali jsme se k tomu Eratosthenovi. Teď si to ukážeme. Eratosthenes, 400-500 let před naším letopočtem, matematik, který byl Řekem, ale pracoval pro egyptského faraona. A teď prostě pendloval a pravděpodobně byl zvyklý, já si tak představuju, zjišťovat každý den poledne a prostě to tenkrát dělali tak, že měřili stín, tyče, jo? Tyčku a stín a v tom okamžiku, kdy je ten stín nejmenší, tak je poledne, to je velmi prosté, jo? A teď ale on přišel na to 500 let před naším letopočtem, že v tom Egyptě je ten stín prostě podezřele jiný než v Řecku, jo? Představujete si to? A protože to dělal pravidelně pořád, tak on věděl, který den v roce byl jak dlouhý stín v tom Řecku a v tom Egyptě. A z toho nakonec počítal průměr země, prosím vás. Tak přesně, že se nám o tom ještě dlouhá staletí ani nezdálo. Pak jsme teprve měli středověk a představu, že země je plochá, že jo, ta vítězila. Takže co? Historie je v tom experiment, je v tom matika, je v tom fyzika, jo, nějaká astronomie. To je naprosto ideální projekt, kde se spojují různý předměty. A co dělají ty děti dneska? Domluvějí se a měřejí ten stín a posílají si ty údaje, které naměřili, akorát musí být od sebe jako poměrně vzdáleně a nesmějí být na stejný rovnoběžce, že jo, nesmějí být, potom jako nezměřejí vůbec nic, jo. Vidíte pár obrázků toho, jak to dělali. Tohle to byl zrovna projekt, kde bylo obrovské množství různých škol z celého světa. Jo, tady to vidíte. Měřej. Jo. No, představa je celkem jasná. To jsem si tady nechal z jednoho prostého důvodu, já tam nemám ani ukázku. Já bych připomněl, že od té zpětné vazby, o které mluvíme od počátku, že musí existovat nějaký prostě zpětná informace o tom, že to, co dělám pro toho partnera, že ten partner nějak vnímá a něco s tím udělal, s tou mojí snahou mu něco sdělit, tak dospíváme v současnosti opravdu k tomu, že se v reálném čase spolupracuje. Jo, jak jsem mluvil o tom Skypeu přímo v hodině, tak tohle je něco podobného. To jsou středoškoláci, kteří na výstupu mají videa. Ale co dělali? Oni na dálku si scénář těch videí už připravovali společně. Takže potom vlastně každý natáčel část jakoby toho společného videa, který bylo předem ovšem už domluvený, co bude obsahem. Jo? To už je zase další stupeň. My jsme spíš zvyklí, že prostě uděláme prezentaci o svém městě, o své škole, v PowerPointu nejlépe a ty to pošlem někam a tím to končí. Ne. To je v podstatě jako opravdu hodně málo. Je třeba jít dál. Jo? Tak,
Tady mám ještě mezikontinentální spolupráci. Jestli si vzpomenete, teď jsme měli tu virtuální konferenci Global Ed. A tam byl ten Iron, který tady vzpomínám na tomhle místě. Ten tam byl jakoby téměř organizátorem té konference, tak to je organizace, která pracuje na té mezikontinentální úrovni, jo? Zatímco e-twinning, samozřejmě to je jenom evropská záležitost. Jo? Mám tady ukázku projektu, který se jmenuje Flat Classroom Project, což je, jo, když si vzpomenete na Friedmana, mluvili jsme tady o něm, svět je plochý, tak ten se inspiroval se právě tímto sdělením a je velmi úspěšný tento projekt. Každý rok se opakuje. A teď ještě tady koukám a možná stojí za zmínku i to, že je to Ning.com. Tady jsme měli teďko ten projekt zrovna nedávno na Edmodu. Jo? A Planet, kde taky používají tadyhle ten nástroj Ning, to je v podstatě jakoby nástroj, kde si můžete zřídit vlastní skupinu, která se chová tak trošku jako sociální síť. Takže ty to používají tyhle taky. A dneska je to bohužel teda placené. A chtěl bych zdůraznit toto. Velmi často se opakuje ve všech těchto aktivitách, které děláte ve výuce, se opakuje například právě práce s primárními zdroji. To je třeba zrovna typicky ten webquest toho typu den, kdy jsem se narodil. Naprosto klasická ukázka. Tam musíte pracovat s jakýmisi typicky archivy novinovými, jo? Nebo jinými daty, které nebyly primárně určené k tomu, aby sloužily za výukové materiály. To je vůbec ta nejlepší výuka, kde se nám to propojuje s tím konceptem, který nám technologie jakoby propagujou ve vzdělávání, se nám to propojuje velmi jasně. Ti žáci dneska jsou online. Ti žáci v tom okamžiku, kdy jim dáte přečíst si kapitolu v učebnici, tak mají ten pocit, že to dělají jenom kvůli tomu, že to chce po nich učitel. A přijde jim to velmi často jako nedostatečné zdůvodnění toho, co mají dělat. Rozumíte? Čili čím víc se ve výuce budou používat takové aktivity, které budou připomínat reálný život, tím samozřejmě jste schopný jaksi daleko lépe zdůvodnit to, co chcete s těmi žáky dělat. Jo? Použijete-li primární zdroje místo učebnice, tak samozřejmě to začne okamžitě připomínat něco, co má smysl těm žákům. Takže to je logické, když to jde. Jo? Já tady mám dvě takové ukázky, na kterých si to můžeme přiblížit. Ta první, ta horní, Nancy Bosch, to je učitelka z Kansasu a ta dělala projekt, který mi přijde přímo signifikantní. Oni zkoumali, bylo výročí Titanicu, že jo? Tak zkoumali celý ten tu historii a jak to bylo. Tady vidíte třeba, co si udělali. Time Glider je nástroj na výrobu časové osy. Tam si dáte fotky, popíšete si, co se jako v kterém čase stalo. Takže u toho Titanicu je to krásný, tam jako kdy ho začali dělat. Jo? A končí to samozřejmě tím ztroskotáním a je spousty fotek různě se dá najít. Protože jsou publikované, takže oni si udělali časovou osu. No ale to ještě nejsou ty primární zdroje. Primárním zdrojem pro ně byl záznam od soudu, kde se projednávalo ztroskotání. Jo? A kdo za to může? Tady tam byly přímo výpovědi svědků, kteří se toho zúčastnili, kteří to přežili. A to oni zkoumali. Jo? To pro ně byl primární zdroj. Jo? Já tady mám pro nás, co by mohlo být primárním zdrojem. Jo? Paměť národa. Výpovědi lidí, co zažili v životě. A jsou to většinou příběhy, které nám mají co říci. Že jo? A vzal jsem si tady i ukázku. Když se ta kuka otočila,
na mě již potom všichni bylo 13. A pak jsem ho slyšel poprvé v životě promluvit. Jo, a tadyhle vidíte ještě už aplikaci pro mobilní zařízení, která tu paměť národa spojuje s místy, o kterých ty lidi vyprávějí. Takže to je dneska výukově velmi nosné, když si představíte, že můžete třeba udělat výlet kamkoliv a teď to můžete propojit s tím, co ten člověk zažil, že se tam stalo na tom místě, tak to může to být docela zajímavý. Jsou to také primární zdroje pro nás samozřejmě. Jo, druhým takovým typickým příkladem toho, co se v takovýchto aktivitách odehrává, je, že vlastně jakoby se tam zatím vždycky objevuje jakýsi příběh. To bychom taky mohli zapasovat do toho, co, čemu říkáme jako web 2.0, to jsme si tady popisovali. Ano? Vlastně jsme se dostali do stavu, kdy všichni můžeme publikovat. Všichni vytváříme obsah toho, co je na internetu. Jo? A všichni můžeme číst to, co vytvořil někdo jiný. Čili my dneska chceme-li dospět až k tomu, že to, co my vytvoříme, bude někdo číst, musíme skutečně to udělat tak, aby to ten, kdo to bude číst, aby to chtěl číst. Jo, typickým příkladem, jak tohoto docílit, je, když se pokoušíme vyprávět nějaký příběh. Vlastně i ty děti k tomu vedem, jo, aby vyprávěli příběhy. Já jsem pár takových ukázek jsme tu už měli, že jo, za vším nějaký příběh. Takže tohle dává smysl a dneska je to vlastně pojem, jo? Tvorba digitálních příběhů je pojem, který vlastně jakoby se dá uchopit i z pohledu metodického a vlastně pomocí toho, že to děláte cíleně, zvyšujete motivaci žáků k něčemu takovému, něco takového dělat. Jo? Já se u toho víc zdržovat nebudu. A mám tady přehledy na několika, asi na třech těch snímcích, mám přehledy nástrojů, které se běžně v podobných aktivitách používají. Takže tady vidíte třeba nástroje na výrobu různých prezentací, jo? Nebo jednoduchých animací. Co bych z toho vypích? Tadyhle. Debate graf. Můžete vlastně strukturu nějakého problému, jakoby trošku to připomíná myšlenkovou mapu. Ale ke každému tomu bodu se dá jakoby diskutovat, což je trošku ještě něco jiného. Jo? Video dneska online zpracovávat. Tadyhle to je hodně, hodně oblíbený ten Wordle, že vlastně do toho vložíte libovolný text a ono to vyrobí takovou tu strukturu těch slov, které se tam nejčastěji objevují, to s tím se určitě setkáváte různě, protože to je velmi oblíbené. Jo? Hodně často v podobných projektech, kde prostě nějaká mezinárodní spolupráce, se používají tyhle nástroje, jako je Voki nebo Blabberize. Voki je ještě oblíbenější, protože tam si zvolíte sami nějakou postavu, která vložený text v textové podobě za vás prostě převypráví. Jo, dneska samozřejmě už jsou nástroje, které umějí snadno prostě přečíst libovolný text v angličtině, ale tohle je takový nejoblíbenější. U toho Blabberize to jde ještě dál, tam si vložíte vlastní fotku a teď to můžete zanimovat a vlastně jakoby ta postava mluví na té vaší fotce. Čtecí zařízení, jo, to je jako, že jste ve studiu a teď vlastně čtete z té obrazovky a mluvíte na kameru podobně, jako to dělají reportéři v televizi. Nástěnka. Celá řada různých nástrojů na tvorbu jakoby nástěnky online, kde můžete psát najednou prostřednictvím internetu, takže můžete okamžitě všichni vidět, co tam napíšete. To je taková ta aktivita, nějaká společná, může mít nějaký výstup v takovéto podobě.
To jsou dneska docela běžné věci, které jistě je dobrý o nich vědět. Řeknu k tomu ještě toto. Nemá téměř smysl, když to nepotřebujete okamžitě, se tím nějak zabývat. Jo? Tyhle věci se velmi rychle vyvíjejí. Chci říct to, že je dobrý mít přehled, ano, co existuje, ale jako podrobnějc je třeba se tím zabývat až v tom okamžiku, kdy to potřebuju. Jo, takový to just in time, to je přesně ono. Přesně v tom okamžiku, kdy nějakou věc potřebuju, to teprve se naučím. Jo? To je ten způsob, jako, kterým si představuju, že budete technologie ovládat. Ne, abyste se tady něco učili ovládat třeba do detailu, když to zrovna nepotřebujete. Že jo? Zase pár obrazovek ze zdroje informací, že tady budu mít portál RVPCZ, to vás jistě nepřekvapí, k tomu ani teď už nebudu nic dodávat. Mám tady zpomocníka samozřejmě, to je součást portálu RVPCZ, takže to vás taky nepřekvapí, že tady mám českou školu, vzpomínáme na pana Wagnera, to je zcela samozřejmý. Mám tady ovšem, a u toho se nepatrně zdržím, mám tady European Schoolnet. A my jsme před chvíličkou mluvili o tom, jak je to na té evropské úrovni. A říkal jsem, že je tam Lifelong Learning Program, což je záležitost jakoby Evropské komise. Že jo? A existuje kancelář v Bruselu, organizace, která se jmenuje European Schoolnet. A ta je sice partnerem jakoby Evropské komise v mnoha případech, ale není zřizovaná Evropskou komisí, je zřizovaná ministerství školství členských zemí. A ty společně prostě podporují tuto kancelář, která potom organizuje různé aktivity ohledně využití technologií ve školství členských zemí. Jo? Takže oni jsou nositeli různých projektů, mají příspěvky z těch zemí a spolupracují taky s různýma firmama, které nějakým způsobem to chtějí ovlivňovat. Takže tyhle aktivity se tam jako združují a tam je to centrum, který řídí celou řadu projektů, včetně e-twinningu právě. Jo? Oni provozují portál a mají tam jakousi poradní skupinu, která se snaží ten celý projekt nějak řídit. Vyhlašují výsledky, soutěží, protože vy tam můžete, nezískáváte peníze, ale můžete, když jste dobří, tak můžete získat nějakou cenu, že jo. Jo? Čili tohle to je docela důležité. Já jsem stáhnul tadyhle, to je ze včerejška, tohle je ta současná obrazovka, jakoby první stránka, první vstupní bod toho portálu. A tam nalevo ten sloupeček, tady je celou řadu let starý, takže tady mám takhle dva vzhledy, jaký to mělo. A právě ten levej jsem si tam nechal, proto byla tam celá řada vyjmenovaných těch projektů, které byly svýho času velmi nosný. E-twinning opravdu, ten už je dlouho. Od roku 2004 a pak to tady nemá cenu detailně probírat. U nás všechny tyto aktivity koordinuje jaksi pod záštitou jakoby ministerstva školství organizace, která se jmenuje NAEP, Národní agentura pro evropské programy, a ta je součástí Domu zahraničních služeb. Takže tohle je zase jakoby web, na kterém najdete všechny informace o všech možných různých projektech, do nich se dá u nás zapojit. E-twinning, Comenius, vidíte tady Tempus, Erasmus. Takže tohle, pokud nevíte, ale to já myslím, že to nejspíš, že to víte. Nevíte to, víte to. No. A všechny ty projekty, vidím, že
mám nepatrně času ještě, tak já to ukončím ty ukázky a ještě popojedu potom kousek dál. Ty ukázky těch projektů ukončím něčím, co mě vždycky jako velmi natchne, kdykoliv to pouštím. Ano. School Vision, taky e-twinning. Ale v podstatě celá Evropa se do toho zapojila. Téměř všechny země, každá země s jedním reprezentantem Eurovision znáte. Jo? Tak tohle to funguje na podobném principu. Každá ta země tam jakoby nominuje jednu nahrávku písně, kterou vytvoří ovšem přímo v té škole. Jo? Tito brňáci, ty ovšem možná to bylo trochu nekalé. Jo? Podle mě mají spřátelené rodiče, kteří působí v jakémsi televizním studiu. Jo? Tak jak to dopadlo? Samozřejmě to vyhráli tady v tom 2009 roce. Jo? Ale je to paráda. Co vám to pouštět nebudu, nejsme tady na diskotéce, ale je to krásný. Vždycky mi to vydrží celý den, si to pak broukám. A jenom, aby jsme ty technologie zatím ještě viděli, tadyhle v tom pravém dolním rohu vidíte obrazovku, která ukazuje Flash Meeting, takový software, který vlastně dneska už bude taky pomalu překonaný. Svého času to byl jeden ze dvou, ze tří nástrojů, který umožňoval udělat videokonferenci, který se zúčastnilo větší množství lidí najednou. Takže oni měli všichni ty partneři, měli kameru, měli počítač ve třídě a všichni najednou se sešli na tom flash meetingu. A to byl vlastně ten okamžik, kdy se hlasovalo, kdo vyhraje. Jo? Všichni hlasovali o těch nahrávkách, které měli možnost si pustit už předtím. Takže tam ty technologie samozřejmě hrály významnou roli potom. No, já tady mám Alana Novembera, který, řekl bych, to docela hezky zhrnuje. To, co takhle v tom reálu můžeme s technologiemi dělat. Tohle byly teda opravdu jenom malé ukázky toho, co jsem tady pouštěl. A on má takovou jakoby přehled typů aktivit, které mohou vysloveně zapojovat technologie do takové běžné výuky školní, reálné. A tady jich je 5 vyjmenovaných. A to je tvorba tutoriálu. Pod tím on si představuje, že sami žáci, a já tam potom ještě mám někde ukázky přesně takových případů, sami žáci dojdou až tak daleko, že budou vytvářet výukové jakoby videa, to je tutoriál, který by někoho jiného něco učil. Jo? Čili pak to dojde až tak daleko, že nejen, že se sami něco naučí, ale že chtějí sami něco učit další. Jo? Společné poznámky z výuky. Zatím si můžete představit třeba typicky nějaký online dokument, jako byl Google Docs, jsme tady použili několikrát už. A teď si tam ty poznámky vlastně vytvářejí dohromady všichni najednou, nebo se zvolí jeden zapisovatel, který ten den prostě dělá z té výuky záznam, co se jakoby naučili, a pak to používají všichni, že jo. Jo? Zkoumání aktuálního stavu probíjené látky online. To on si představuje tak, dneska spíš se už dostáváme do situace, že každý je vybavený. Jo? A když nejsou všichni ve třídě vybavený, no tak třeba jenom někdo. A
On z toho, kdo je vybavený a je online ve třídě, udělá prostě oficiálního zpravodaje. A on má ten den za úkol, takový zpravodaj, všechno, co se v té výuce probírá, hledat, jestli na internetu v tom okamžiku nenajde něco, co by tu látku doplňovalo, že jo. Jo? Takže to jsme si tady taky vyzkoušeli, že jo, s Edmodem. A to je prostě to, co když se dělá cíleně, tak začne mít pro ty žáky prostě určitý půvab. Je to zase zreálnění toho, co se v té škole děje a dává to daleko větší smysl, že jo. Spolupráce nad rámec třídy, o tom jsme tady teď mluvili. Delší dobu, to je typicky, jsou ty mezinárodní projekty, anebo jsou to aktivity vyvolávající společenský přínos, což v tomto případě by mohlo být třeba něco, tady mám dvě odkázky, jo, dvě ukázky odkazů, teď tam nepůjdu, ten Acumen Fund a Glimmer of Hope jsou oba portály, které vlastně jsou realizace mikropůjček. A mikropůjčka je takový pojem, který momentálně je dost populární. Mimochodem ten druhý, ten Glimmer of Hope, ten jsem si přidal tento týden. Měli jsme tu o víkendu vrcholný podnik Microsoftu, kde se sešli z celého světa učitelé, byli oceňovaní a získávali ceny. Jednu cenu získal právě tenhle ten portál, který realizuje pomoc pro Afriku, ale dělá se to, u toho Acumen Fundu je to úplně stejný, na principu mikropůjček. To funguje tak, že vy tam vložíte nějaký malý obnos, což samozřejmě i ti žáci mohou udělat. A teď máte možnost, jak si se podívat na rozhodování, komu ty peníze, které se tam vyberou ve velkým nakonec, když to udělá hodně lidí, komu budou ty peníze svěřeny jako půjčka. Jo? A je-li to v nějaké rozvojové zemi někdo, kdo má nápad, co by chtěl dělat, jenom na to potřebuje finance, no tak tohle je způsob, kde může tu půjčku získat a není to typická banka, že jo. O tom, jestli ji získá, rozhodují hlasováním ty, kteří tam ty peníze dají. Takže to už není normální dobročinnost, jak jsme zvyklí, prostě dáme nějaký organizaci a ta potom rozhoduje, co s tím bude. Jo? Tady vlastně jakoby ti lidé, kteří se do toho zapojí, potom se podílejí na tom rozhodování, což je samozřejmě ještě o stupeň někde jinde, že jo. A co na to můžete ty žáky samozřejmě naučit, je jasný, jo. Zajímat se o to, kde potřebuje pomoc a pomáhat, jo. No, já ho tady mám, ale my se k němu ještě dostaneme, k Novembrovi. On o tom někde vypráví, o těchto z těch nápadech, který má na nějaký konferenci. Tak, a jak já jsem na tom s časem? No jo. Tak jsem si myslel, že dojdu a taky jsem sem došel. V tomto okamžiku tedy pro dnešek končím a příští týden, jak jsem říkal, máme Neumayera a pak 20. se pokusím dodělat to, co zvládnu a 3. ledna skončíme s tím, že ovšem tady budeme mít hosty z řad zaměstnavatelů, kteří nám přijdou vysvětlit, jak si představují, že by měly vypadat kompetence těch lidí, kteří z našich škol vycházejí. To je, myslím, pro vás poměrně zajímavá informace, že jo. Takže děkuji vám pro dnešek za pozornost.